Aniž by to tušili, už od začátku, celá jejich kariéra, každý další zápas, vše směřovalo k jediné rozhodující bitvě. Carlos ma vyzval a já jsem podpísal zmluvu s Oktagonom, tak někdy jde on za mnou. A v tuhletu chvíli je konec spekulacím. Carlos Terminator Vémola! Vy všichni víte, proč jsem tady. Hlavně Attila Vek ví, proč jsem tady. V Oktagonu jenom jedenkrát. It's my home. Historicky první Čech v UFC. Carlos Terminator Vémola! Ta výhra pro mě bude znamenat úplně všechno. Já půjdu za hranice. Já půjdu tak daleko, co normální člověk nedokáže. Jediný šampion Bellatoru domácí scény. Attila Vémola! Může to být nejdůležitější zápas mého života. To není len výhra pre mňa, ale pre celé Slovensko. Dvě velké osobnosti, dvě ikony tohoto sportu. Dva hrdinové dvou národů. Nikoliv pouze jeden zápas, ale celá kariéra a životní odkaz budou v sázce, až se 9. listopadu zavřou dveře oktagonu a vypukne zápas století.